Sponzorem tohoto pořadu není vůbec nikdo. Vykalení, vykalení. Vykalení, vykalení, vykalení. Vykalení, vykalení. Já vás vítám u největší reality show Žaci, vítám vás u Vykalených. Kdo nás nesledoval minulý týden, tak jen připomínám, že se jmenuji Leo Špergner a trpí meteorismem. Osobně vás budu celou reality show provázet. Dneska půjdeme s našimi soutěžícími do chalupy úplně poprvé, takže to nebudeme nějak zdržovat a rovnou tam všech 8 Vykalených postupně pustíme. Vykalení! Co děláš, ty ksichte? Jsem ti pomohl dovnitř, ne? More. Hej, tak to je švakezní záležitosti, bazén tady máme. Tom ti brzo jakou podržku. To, to tu je, hej more, ochranka, ochranka, ochranka! Hej, tak to je žrádlo. Ty jsi hezká luka. Hej, ty jsi nadřenej. A ty jsi šmakézní kos, nejdeš se se mnou ospršit, co? No, pojď na spršky. Co nemluvíš, ty larvo? Ona je hluchoněba. Fakt jo? To jako, že ona má jako, že má, že hluchou. O. Čau lidi, pojďte dovnitř, tady je to kvalitní. No jo, tak pojďte, ale bacha na něj, on je ten rasu z místa. Hm. Dobrý tady, jo! Proč je tady jedna postel? No tak to se budeme muset trošku zmáčknout, co? Tebe zmáčku rád. Hej, ty už zase narážíš? Teď už to slyšela i ona, viď? Jedna postel. Jde, babičko, já vám pomůžu. Děkuji ti, šikulko, sladce se ti odměním. Mila, čau, pojďte se podívat dovnitř, pojďte, pojďte! Vykalení! Nevidím zde žádné květinky. Já pro tebe budu květinka, ty moji cukroušku. Já tady ten gauči zabírám, protože já mám problémy s těma zádama, víte? Asi tě je brzo napravím. Jeden gauč? Hej, a kde jste? Ne, já poslední dva kousky, pojďte přivítat, pojďte! Pojďte, dám, dám. Tak tohle má být jako ten bazén, jo, nebo co? To si dělaj srandu. Já myslím, že ne. Ty na mě nemluv, ty uchyláku. Ne, jo, čau! Co je to tady za typy? S těma já tady nebudu. To teda ne. Kolik zvedáš na bench? Co je ti do toho? No tak, nebuďte na sebe takový zloučcí. Vykalení! Tak jsme měli možnost vidět první krásné okamžiky v chalupě. Vypadá to, že tam bude vládnout mírumilovná náladka, že? Ale proč mě přeply zpátky do studia? Musím vám totiž oznámit, že velký Vykalenej má pro naše soutěžící první společný úkol. Vykalení! Velký Vykalenej má pro vás první úkol. Přivažte se k sobě obvazem a budete dělat všecko ve dvojicích. Jo, a ty dvojice budou stejný, Jatko, když jste sem vcházeli. No more. Ty vaga, už zase halko. Držíš tu hubu. To není možný. Co máme jako dělat? Tak pojď ty můj čimoudíčku, já se tě k sobě přitáhnu. Paní Šárko, buďte prosím jemná. Neboj. Vykalení! No ona snad neteče voda, to si z nás dělají pr... Tak na sebe budeme navzájem plivat a pak se volížeme jako čičinky. Jsi normální uchyle. A
co pak jste si tady zapomněla, paní Šárko? Tamhle na posteli, no. Lehni si, ty moje prdelko. Ale já tady nic nevidím. Ale uvolni se. No, pěkně se uvolni, ty můj zajíčku. Šárinka ti udělá masáž. Ale já nechci žádnou masáž. Ale no tak, já jsem tu dostala za tajný úkol od velkého vykaleného. Tak to jo teda. Dej si trenýrky, ty můj rostíčku. Ale paní Šárko, já nechci. No šup, paní Šárko. No dolů jedej. Paní Šárko, já. No šup. Paní Šárko. Paní Šárko. A tak, no. Tak na krajíček teda, ale. Ty jsi jediná holka, co mi ve vile rozumí. Ale těžký život, víš. Jako, že zvedám těžký věci. Činky a ty. Cíly. Jde v životě o těžký věci. A taky o cíly. Ne, a lepí se na mě kliba na vodu. O co ti jde? O co? Chápeš, že mě jde o to, abych mezi náma odrovnal ty bariéry? Chápeš? Neboj, ty bariéry mezi sebou odrovnáme. Ne, a já od tebe pořád cítím ty urážky. Jediný, co cítíš, budou moje pracky v tvý hlavě, ti říkám. No tak pojď na perovku, a ti přežežu žíly. Vykalení. Tak to byly opravdu echtovní okamžiky z naší soutěže Vykalení. Ale protože sledujete reality show, tak o našich soutěžících rozhodujete právě vy. A o co vlastně naši Vykalení hrajou? Vítěz Vykalených získá dluhy ve výši 500 korun, zelený automobil z nerezu. Dále pak obraz Miloše z doby jeho největšího rozkvětu. Úplně nový gynekologický rukavice, ale hlavně poukázku na cestu kolem světa do vykřičeného domu Blažiny, kde mu bordel máma Blažková ukáže, zač je toho varle. Lákavý, co? Ale vyhrát tohle všecko může jen jeden. Takže já se vás ptám, koho v příštích Vykalených už nechcete? Stačí nám poslat SMSku se jménem toho určitýho soutěžícího. A koho můžete vyřadit? Jošku Černého, Rosťu Krasoně, paní Šárku, Skýna Hanze, Kleofínu Tichou, kulturistu Šreka, Gaje Vladka nebo Dominu Regínu. Takže pište a vyřazujte. A my se ještě v tichosti podíváme do chalupy. Poté. Vykalení! Normálně to jsou jako pravý svaly. Ne, pravá. To je levačka. Vo. Prosím tě, kde máš Hanze? No je, on šel za mnou a já jsem šel k čemu přivázaný a pak jsme šli do vás, jsme si sundali tu skužuru a pak už nešel. No. Vykalení! Tak malá změna, milí diváci. Hanze už vyřazovat nemusíte, páč ho tak nějak vyřadil Joška. Takže bye a příště zas u největší reality show v Žadci u Vykalených se na vás těší Leoš Pergner. Vykalení! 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 Osobně vás budu cel, už. To je Hezká holka. Ty, hezká holka. Přesně. No já lepí se na mě jak ryba na vodu. Já to bude hodně těžký. No já tady ten gauč si zabírám, jo? Protože já mám problémy s těma obratlama a zádama. Asi ti je brzo spravím. Obratle. To si snad dělaj srandu. Já myslím, že ne. To tam ani říkat. Já to nevěděl, vole. Hej, hej, hej.
kde jste? Papi, že mě jde o to, aby jsme mezi sebou odrovnali ty... No já nevím, on tam šel dole, já jsem chtěl přivázat. No já nevím, on šel za mnou, my jsme šli přivázali k sobě a on šel... No a my jsme šli po dvoře s ním a on šel za mnou a já jsem... A on pak dal tu ruku. Ty malé prce. Není si ty můj zajíčku, Šárinka ti udělám. Sponzorem tohoto pořadu nebyl vůbec nikdo.